Čau, já vás vítám u dalšího videa a dneska si opět vytuníme nějaký ty autíčka v GTA. Online samozřejmě. Vytuníme si nějaký další drift auto, protože nemám nápady na další videa, tak jediný, co mi napadlo, je natočit tohle, tak jdeme na to. Jako další do mý garáže poputuje pěkně auto, já už jsem ho koupil, ale ukážu vám to. Je tady Benefactor Schwarzer, protože vypadá dost dobře sportovně, je to snad první takový sportovnější auto tady a vypadá fakt dobře a vlastní zkušenosti vím, že se s ním jezdí a driftuje dost dobře, takže si jedem pro něj. Tak už by tady mělo být, doufám, snad jo, ale poslalo mi to zprávu, že by tady měl být, takže a jo, tady to musím mimochodem ještě odvést, máme ho tady. A myslím si, že se nám to začíná ta garáž pěkně plnit už. To vypadá dost dobře. Tak tohle auto už prostě v základu vím, že jezdí úplně skvěle. Protože jednu dobu to bylo jedno z mých nejoblíbenějších aut tady a možná ještě asi je, ale už ho překonali lepší auta, jo, ale jako zůstane pořád v srdíčku. Jako s tímhle autem se jezdí fakt dobře, jo. Co si budem, prostě s tímhle autem je úplně super jezdit. Tak pojďme to vytunit, jsem tady u Los Santos Customs, klasicky, říkám to v každém videu. Uvidíme se, když tak potom, hej, to vytunit. Told my boss that I'm done. Had no luck with my mom. Say, what will you do with your life? You know it's hard to survive. A cigar in my mouth. Maybe guilty but proud. Now I'm an outlaw on the run. Dangerous but it's so fun. Running, running low. Hold on, don't let go. Tak pojďme se na to podívat. Udělal jsem z toho tohle. A musím říct, že jsem s tím úplně nejvíc spokojený. Chtěl jsem z toho udělat takoby, protože to je Mercedes a jako žlutá barva na Mercedesu úplně nejvíc sluší, je to úplně nejvíc super. A tohle prostě se mi úplně nejvíc povedlo. Hrozně se mi to líbí, protože ta žlutá, ačkoliv se hodí jenom na nějaký auto teda od toho Mercedesu, ale prostě mně se hodí na každý auto. Prostě žlutá je prostě srdcovka. Já si myslím, že prostě ta žlutá barva sedí úplně na každý auto, protože prostě ta žlutá s každým autem vypadá úplně skvěle. Každopádně si teďka nejsem úplně jistý, ale co by tohle mělo být za model auta, je to určitě Mercedes, což si samozřejmě všichni všimli, jo, samozřejmě jsem to tady neříkal tisíckrát. Rád nevím, co to je, nějaký CLA, nebo co to tam je za vály. No, něco takového to prostě bude, Mercedes CLA, AMGčko. Něco takového to prostě bude. A já musím říct, že ten handling, jako upřímně ten handling, to auto je úplně super. Prostě pokud budete chtít nějaký dobrý auto na driftování, na normální ježdění, je to i celkem rychlý a dá se to úplně nejlíp ovládat. Určitě doporučím vám hoši tohleto auto, protože to je úplně gold. Doslova. Ne. Žlutý, ne, žlutý, to není gold. Ale je to gold, je to dobrý. Je to ta roll cage, s tou roll cage, ona je tam totiž žlutá. Tam nešla dát černá, protože jsem chtěl dát černou, ale ono ty černý skla to celkem zakryjou, takže to je dobrý. Tak takhle krásně to zajíždí do té garáže, úplně super, kámo. Tyhle, vypadá to úplně nejlíp. Ještě se na to můžeme podívat takhle ve first personu. To je prostě úplně... To je úplně super, já prostě... Ty sedačky se mohl dát teda jiný, to jako jo, no. Akorát to tam ale nebylo na výběr, jako dát jiný sedačky. Což mě trochu mrzí, jako jo. Ale zase...
Je to špatný, OK. OK, je to špatný. OK, každopádně já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Nezapomeňte hodit like, nezapomeňte hodit odběr, nezapomeňte hlavně sdílet video, protože to mi asi nejvíc pomůže sdílení. A tady samozřejmě nejvíc lidí, ať to vidí nejvíc lidí, ať vidí mé skvělé tunerské schopnosti. Ne, dělám si se nemusím totálně špatný v tom. Ale to je jedno, to je úplně jedno, každopádně udělejte to, co jsem řekl. Jo, velmi mě tím podpoříte. A já se s vámi loučím a zatím čus.